Tak ahoj, já vás zdravím do Shigeru, tato série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemne. Dneska, jak vidíte, budeme hrát Top Golf. Já se omlouvám, ale je to v tým menším okinku. Bylo tam, abych si zvolil větší okno, ale asi musím dohrát tenhle, já nevím, tutoriál. Ale hraju proti živému hráči, takže uvidíme, no. Z toho hraje. Já tím dávám sílu asi, jo. No, je to jinak, ta hra je free to play. A tady. Sakra. Je to free to play ta hra. A na to, že je to free to play, tak to vypadá celkem dobře. Graficky, tak se uvidí. Jako samozřejmě to není nic extra, ale... Ale jako jo, jako jde to. No, teď když se na to dívám... Dívám... trochu blíž, tak to asi tak graficky dobrý není, ale tak jako... No. Ne. Water, ne, vodička, kam jsem to... Sakra, no. To bude to bude špatný. Oponent. Jo. Ale no tak. Ale jo, už jde to trochu líp. A teď je oponent. Je, pokud se nepletu, trochu dál. Asi. A on ztratil balón. Nebo míč, takhle. Spíš bych řekl. A, to už je pěkný odpal, ne? Jo. To jde. A to je hle... Jo, to je opravdu hráč, to není žádný bot. Jinak to natáčí... No, odešel ze hry bez tak, ne? Ne, neodešel. Jinak to natáčím... den předtím, nebo spíš večer. Že jak vidíte, 14:10. Sakra, jsem to neodmířil. Sakra, on tam je furt! Na tým pískovišti, ty jo. To právě natáčím předem, protože zítra mám věci na práci, celodenní. Takže nepůjde to, tak aspoň teď. Jinak je to free to play, jak jsem říkal, takže si to můžete stáhnout, koho to zaujalo nějak. Má rád golf, tak si to může zahrát, stáhnout zdarma. A, no, mně to bylo jasný, že odejde. Může to zkusit samozřejmě. Odešel. Je z toho nešťastný. To musím čekat až...
zkusím dát ještě jednou. Počkám na oponenta. Nic, nic, nic. Tak, zkusíme. Zkusíme moje štěstí. Hraju já ne? Nebo oponent? Já ne, jo já. Fairway. No, co oponent? Ten je taky na druhém levelu. Já jsem tady na prvním, dobře. Ale ten předchozí byl taky, myslím, na druhém. No, šup, šup, šup. Jo, skoro taky tam, no. Ty vole, dobrý. Ty jo, jsem přestřelil skoro, no ale jo, jsem tam. Jsem skoro tam. Ale no tak. Někam do pískoviště. Ty vole. No a co teď? Jsem měl dát větší. No a šup. Já bych chtěl zahrát ale nějaký golf. Velký golf. Normálně nějaký ten, jak se kupuje, jak vychází ta FIFA, NHL, NBA a takhle, NFL, jo. Tak jsem si řekl, že bych si to chtěl zkusit. Já jsem k tomu nikdy netíhl a neskusil to. A nebylo by to špatný, zkusit to. Ježmara, jak se to dělá? Covering shopa. Okay, a proč jsem vyhrál já? Necháme tak. Oh, jsem na třetím levelu. Druhým teda. Skoro. Zajímavá hra. Zkuste si to, vypadá to fakt zajímavě. Není to nic extra asi, ale je to free to play, takže si to můžete zkusit a tady můžeme nakupovat, získávat hole a takhle. Tak jo, nevypadá to špatně, zkuste si to, uvidíte sami. Tak jo, myslím, že tady to můžeme ukončit. Děkuji, že jste mě sledovali, dejte odběr, like a u příštího videa se uvidíme. Tak jo, ahoj.